Dobrý den. Jak jsme si řekli v úvodním videu k tomuto přednáškovému bloku, začneme tím, že si řekneme, jaké vztahy mají mezi sebou slova ve větě. Zkuste se zamyslet nad tím, jak jsou mezi sebou propojena slova v následující větě. Tichý mnich z Prahy krátce seděl na židli. Každá věta se skládá ze slov, která jsou mezi sebou nějak propojena. Tato propojení mohou být formální, některá slova mohou určovat, v jakých tvarech budou jiná slova. Takovýmto vztahům říkáme syntaktické a dostaneme se k nim v dalším videu. Propojení jsou ale i významová, vztahy mohou být i sémantické. Například v této větě slovo tichý rozvíjí slovo mnich, významově ho specifikuje. Slovo tichý nám tedy říká, jakou vlastností mnich oplývá, co ho charakterizuje. Tichého mnicha tak můžeme odlišit od mnicha výřečného nebo hlučného. Tomuto vztahu říkáme determinace. Je nejčastějším vztahem mezi větnými členy vůbec. Česky se mu říká určování, protože jeden člen blíže určuje, zpřesňuje význam členu druhého. Determinace se může projevovat různě. Nemusí jít jenom o vztah mezi rozvíjejícím přídavným jménem a rozvíjeným podstatným jménem. O determinaci mluvíme i v případě dalších rozvití podstatného jména, například mnich z Prahy. Stejně tak determinaci představují různá rozvití slovesa. V uvedené větě jsme měli krátce seděl a seděl na židli. Jak je to ale se vztahem slov mnich a seděl? V tomto případě nejde o determinaci. Nespecifikuje se, o jakého mnicha šlo, ani o to, jak přesně vypadalo či probíhalo sezení. Tento vztah je pro větu základní a vlastně přisuzuje děj či nějakou vlastnost někomu či něčemu, zde tomu mnichovi. Tomuto vztahu říkáme predikace neboli přisuzování a najdeme ho skoro v každé větě, protože je to vztah mezi podmětem a přísudkem. Vedle determinace a predikace máme ještě dva další sémantické vztahy. Zamysleme se nad tím, jaké vztahy máme v následujících případech. Vypil pivo i víno. V tomto příkladu máme determinaci mezi slovesem vypil a substantivem pivo a ještě jednu determinaci mezi slovesem vypil a substantivem víno. Jaký je ale vztah mezi slovy pivo a víno? Tato slova sice označují každé něco jiného, rozvíjejí stejné sloveso a jsou to stejné větné členy. V takovýchto případech mluvíme o vztahu koordinace, neboli přiřazování. Koordinace má několik podtypů. Může jít o vztah slučovací, kdy jsou oba členy stejně významově závažné. Seděli tam dědeček a babička. Černou i žlutou košili dej prosím vyprat. Jak Petr, tak Pavel mlčeli. Vztah může být i stupňovací, kdy je jeden člen významově závažnější, jako v následujících příkladech. Známý až blízký člověk. Sněžit bude nejen v lednu, ale i v únoru. Podtypem koordinace je i vztah odporovací, kdy jsou dané členy významově v rozporu. Malý, ale prostorný pokojík, přišel tam náměstek a ne starostka. Pokud členy nemohou platit současně a jsou si navzájem alternativami, jedná se o koordinaci vylučovací. Odjedeme buď zítra, nebo pozítří. Narodí se holka nebo kluk. Jednotlivé podtypy koordinace úzce souvisí se spojkami, které jsou pro oddělení jednotlivých větných členů použity. Nyní se ještě zamysleme nad posledním příkladem. Praha, matka měst. Opět zde máme vztah determinace. Substantivum měst významově určuje substantivum matka. Jaký je ale vztah mezi slovy Praha a matka? Na rozdíl od koordinace obě tato slova označují stejnou skutečnost, i když každé z jiného úhlu pohledu. Takovému vztahu říkáme adordinace. Na závěr si připomeňme pojmy, které jsme si vyložili v tomto videu. Syntaktické vztahy, sémantické vztahy, determinace neboli určování, predikace neboli přisuzování, koordinace neboli přiřazování, a adordinace.